Dnešní akci. Tato akce se konala jako inspirace co na sebe na Velkou Pardubickou, takže takové malé společenské setkání, kde na základě módní přehlídky Beaty Rajské a jejich modelek se lidé z řad médií a zvaných hostů dozvěděli, jak se obléci na Velkou Pardubickou, protože vlastně to je velká společenská událost. A touto akcí bychom chtěli navrátit lesk a slávu právě tomu prvorepublikovému založení Velké Pardubické. Jak jste se připravovala na dnešní přehlídku? No, já si myslím, že když jsem dostala tady tu nabídku, tak jsem především uvažovala, že chci, aby to byly vysloveně modely na dostihy, to znamená nemoc odkryté, aby dodržovali ty zásady toho dress code dostihu, to znamená určitá délka šatu, rukávy nebo kabátky, na to dnes teda bylo teplo, měla jsem nachystané ještě aj nějaké pelerinky, no a něco bylo jako z kolekce, ale protože jsme měli těch přehlídek několik, tak jsem ještě tvořila nějaké modely. Vy a dostihy. Co já a dostihy? To je otázka přímo na tělo. Jelikož jsem správcem a zodpovědnou osobou za pardubické dostihové závodiště, tak samozřejmě k dostihům mám velice blízko. Dnešní přehlídka, jak se vám líbila? Bylo to inspirativní? No, dnešní přehlídka byla nádherná, já jsem z toho úplně unešený. Jsem zvědavý, kolik těch modelů uvidím v Pardubicích při letošním ročníku Velké Pardubické se slávy a pojišťovnou. Moc se na to těším a budu dávat větší pozor. Mně se líbily ty kloboučky. Já hrozně ráda něco nosím na hlavě, ale klobouk mám jenom jeden. Vždycky na podzim a na letní festivaly, aby jsem nedostala úpal, ale ty kloboučky se mi, a ty teda jedny šaty se mi velmi líbily, ty byly krásné, ty bych si možná i vzala. Snažíte se dodržovat dress code? Vždycky. Moje manažerka je na to pes a dostávám instrukce hodně dopředu, takže to opravdu řeším. Ano, snažíme se samozřejmě, my občas, teda já občas nevím, co který dress code znamená, takže já si to prostě najdu na Google, vygooglím, pak to zjistím a snažíme se to dodržovat. Co vy a dostihy obecně? Já jsem párkrát byl v Holandsku, já jsem žil dlouho v Holandsku, tak tam jsme chodili, to je ale, a tady vlastně mě vodil kdysi táta, no, jednou nebo dvakrát jsme byli a nějak si to jako nedá srovnat. Já dostihy mám hrozně rád. Jezdil jsem jednu dobu pravidelně na Velkou Pardubickou, na který se běhával kdysi dostih Rádia Impuls. A já, co by bývalý marketingový ředitel Rádia Impuls, jsem předával vítězi cenu tohohle toho dostihu. Štěpánko, co vy a dostihy? Chodíte na dostihy? Ano, ale ne pravidelně. Většinou jenom, když někdo nás pozve s manželem, aby jsme přišli, tak jsme byli v Chuchli a byli jsme i na Velké Pardubické. Ano, je to letos jít na dostihy. No tak rádi bychom jeli na tu Velkou Pardubickou, ale asi tam pojedeme o den dřív, aby jsme se vyhnuli tomu příjezdu. Musím říct, že v plánu to mám, uvidíme, jak to dopadne, ale samozřejmě nikdy by to nedá, abych to monitoroval a vnímal, jak to lidi, jak se k tomu postavějí, jak se připravějí na to účastnit se dostihu v Pardubicích. To vy a dostihy, chodíte na dostihy? Já jsem chodívávala s tatínkem, protože můj otec, což se málo ví, byl v podstatě vyučen jako chovatel koní, takže můj táta jezdil skvěle na koních a měl Velkou Pardubickou velmi rád a vůbec závody, takže my jsme chodili často i jako děti. Já jsem byl několikrát na Chuchli a před dvěma lety jsme byli poprvé na Velké Pardubické se podívat jako hosti a byl to velký zážitek. Thank you.
Nezapomeňte nás sledovat na všech sociálních sítích. Instagramu, Facebooku i TikToku. Jo, a na YouTube si zapněte zvoneček, ať vám neuniknou žádný novinky ze světa fashion, beauty a glamour.